Jak dlouho se toulal Ivan po širém světě, o tom nic nevíme. Ivánku. Zašel až do dalekých, známých krajin. Kdo pak si tu se mnou hraje na schovávanou? Já. Ty? Já. Pojď, zahrajem si hru. Budeš mě muset chytit, chceš? Tebe chytím hned. To se ještě uvidí, ale když mě chytíš, dám ti dárek, jaký svět neviděl. Platí? No platí. Ivánečku. Tak co, chytil jsi mě? Vyhráváš. Za to, že jsi uznal svoji porážku, dám ti, co jsem ti slíbil. To jsou kouzla. To víš, já to ani jinak neumím. Ale to není ten dárek. Ten uvidíš v zrcátku. A co tam mám vidět? Vidím jen sám sebe. Tak se podívej za sebe. Na Vánoce je nejdůležitější být s lidmi. To je ten nejcennější dar. Drazí a milí, jste úžasní. Do dalšího roku nepotřebujeme žádné kouzelné dárky, protože všechno, co máme, jsme my sami. A to úplně stačí. Veselé Vánoce!